Dnešní návštěva s panem předsedou sněmovny reprezentantů byla pro nás velmi důležitá. Setkání, které jsme očekávali, naplnilo naše očekávání v tom směru, že máme mnoho společného, máme společné plány, budeme i nadále spolupracovat v oblasti hospodářské. Doufám, že, a dostali jsme příslib, že bude ratifikována rámcová dohoda o spolupráci a tím by umožnila setkání smíšené komise Česko-Maroko. Velmi ráda vyřizuji pozdravy paní předsedkyně sněmovny Markéty Pekarové Adamové a zároveň očekáváme, že na její pozvání se uskuteční a také věřím, že v letošním roce návštěva pana předsedy v Praze. Naše spolupráce se může odvíjet v mnoha oblastech, je to v oblasti obrany, důlního hospodářství, zemědělství, automobilového průmyslu. Také věříme ve spolupráci mezi výzkumnými ústavy a výměnou studentů, respektive doktorandů. Budu se těšit na vaši návštěvu, pane předsedo. Děkuji vám.